Já jsem ještě nezmínil na začátek, a to je hrozně důležitý říct, že ty investuješ v Ostravě, je to pravda, a v Moravskoslezském kraji. Ano. Protože se mnou tady sedělo mnoho investorů, kteří se zabývají investicemi právě v Praze nebo v severní Čechách, a ty jsi jako první, která se zabývá investováním jako na Moravě nebo ve Slezsku. Ostrava, no. A to je vlastně jako hrozně cenný, protože řekneš jako svoje zkušenosti s tou Ostravou, s tím krajem, a vlastně možná i třeba jako rozdílnosti v tom trhu. Takže první nemovitost rok 2012. A ty kupuješ nemovitosti na fyzickou osobu nebo to kupuješ jako právnická osoba? Jaká je vůbec jako tvoje strategie a jak probíhá ten jako nákup a vyhodnocování? Nebo? Tak kupuju v podstatě nemovitosti na fyzickou osobu. Zatím jakoby, nebo nekupuju jich jakoby za ten rok takové množství, aby byla zatím jakoby ta právnická osoba nutná. A co se týká nějaké strategie, tak v podstatě jako strategii. Já v podstatě mám jakoby dvě strategie nebo dvě cesty, jakým způsobem investuji do nemovitostí. A to je cesta prakticky jakoby koupím a držím a jakoby zajímá mě měsíční cash flow. Jasně. A druhá strategie je koupím a prodám. Takže to vlastně těmhle dvěma možnostem nebo variantám se prostě věnuju. A když tě zajímá to cash flow, tak to je hodně ovlivněný i samozřejmě jako výší hypotečního úvěru, předpokládám. Určitě. Ty kupuješ pomocí hypotečního úvěru nebo to kupuješ jako za hotový peníze? Nemovitosti, které si ponechávám k pronájmu, tak ano. Na ně právě využívám hypotéky a využívám pákového efektu hypotéky. A myslím si, že to je rozhodně jakoby lepší, nebo prostě jakoby i z toho hlediska, protože vlastně použiju peníze jakoby cizích, prostě banky nebo cizích lidí a prakticky jakoby z vlastních peněz mám potom jakoby větší nebo jakoby lepší zhodnocení. Větší výnos. Lepší výnos, jasně. A je nějaký poměr, který jako využíváš jako poměr hypotéky versus jako finančních prostředků? Třeba můj nevlastní táta je zastáncem toho, že když mám 50% hotovosti, tak si vezmu jako 50% úvěr. A prostě takhle to má jako nastaveno, to je jeho strategie. Pokud nemám 50%, nekupuju to. Je něco třeba u tebe, nebo je to záleží na období, jestli banky poskytují 100% nebo 80%? Tak. No, záleží na období. Jakoby důležité je to, aby mi ta hypotéka v podstatě vyšla, nebo respektive zisk z nájmu, aby pokryl a byl vyšší a vlastně, aby mi tam vznikl nějaký budget, než vlastně úrok na hypotéce, jednoduše. Takže prakticky je mi jedno, nebo prostě jakoby na každou nemovitost třeba použiju trošičku jiný princip. Jestli, já nevím, vezmu 20% z vlastních zdrojů a 80% hypotéky, nebo když to šlo, tak třeba i 100% hypotéky, proč ne? Takže ti jde opravdu o to jako cash flow, o to, aby se ti nesnížila měsíční úroveň, aby tě ty nemovitosti vlastně jako netahaly každý měsíc z peněženky jako peníze, ale aby tě naopak přidávaly. Chápu to správně. Abych na ně nedoplácela. Aby se na ně nedoplácela, určitě, líp řečeno. Což jakoby nedělám a jakoby krásně mi to vychází. A takže takhle. A dají se stále takové nemovitosti v Ostravě nacházet? Dají. Hodně se potkám s tím, že v dnešní době při růstu úrokových sazeb a růstu cen nemovitostí a relativně jako konstantnímu nájemnému už ten výnos jako není takovej a těch jako cashflow investorů mám pocit, jako že ubývá, nebo není možný prostě jako docílit toho, aby splátka hypotéky a ostatní náklady byly menší než ten měsíční nájem. Jasně, chápu. No, jakoby důležité si to propočítat na začátku a určit si tu strategii, jakoby i co s tím bytem udělám, jestli ho třeba budu rekonstruovat, jestli ho jakoby zvýším tu hodnotu a tím pádem ho můžu pronajmout za víc, než třeba je v té dané lokalitě běžné. Takže tím pádem mi tam vznikne jakoby zase větší možnost, jasně, větší budget. No. Kolik ty aktuálně vlastníš nemovitostí? Momentálně vlastním dvě nemovitosti, které pronajímám a v podstatě v poslední době jsem dvě nemovitosti prodala, v podstatě, které byly jakoby přímo za tímto účelem pořízeny, to znamená jakoby nákup-prodej. Nákup-prodej a do toho si dala ještě nějakou přidanou hodnotu určitě formou jako rekonstrukce. No, teď jsem sledoval na tvým Instagramu, že rekonstruujete nějakou nemovitost, tak to je pro vaše vlastní účely nebo to je investiční nemovitost? Tak to je zrovna naše vlastní. To je zrovna vaše vlastní, jo. To je jako pro změnu, no. Ale jinak v podstatě jakoby velmi, velmi podobně rekonstruujeme i vlastní, nebo takhle i nemovitosti, které jsou v podstatě jakoby k investici. A třeba poslední nemovitost, která byla vlastně, kterou jsem koupila za účelem prodeje, tak ta byla úplně v původním stavu a
Vlastně i poslední nemovitost, kterou jsem koupila za účelem pronájmu, ta byla taky úplně v původním stavu. Jakoby totálně prostě všecko se muselo udělat znova. Hmm. Takže jakoby od podlahy až po strop. A můžeme být trošku konkrétní, kolik stojí třeba, jako, kolik stojí ty byty, které jsi kupovala, nebo kolik stojí průměrný byt 2KK někde v Ostravě v nějaké části. Já vůbec totiž nevím, jak se tam pohybují jako ceny. Celý rozhovor najdete na stránce realitniinvestoři.cz. Neváhejte a připojte se do uzavřené komunity realitních investorů. Stojí to za to.